Jo, můžeš. Trmelec. Se skočí. Ako trmelec. Salto. Teď. Až řeknu teď. Tři, dva, jedna, teď. Začím. Při kapuce. Tím dělej. Jo! Jo! Epic! Já jsem to nemyslel takhle. Dokázal bys si takhle sklouznout dolů? Prostě jako, že bys si otáčel kolem toho. Tohle je tam. Můžeš. Můžeš. Jestli tohle dáš, tak to bude epic. Zrovna Dubaje. Kopíruješ! Co? Kopíruju tím, že říkám kopíruješ! No ty kopírate. Nejsem kopírán! To budu toho využívat, když ti tam říkám kopírat. Neslyšel jsem někoho. Kdo? Ty! Vážně? Kolik je? 13? A proč není 16? Jde! Musíš se víc vyhoupnout těma nohama dopředu. Ani tohle se nepovedlo. Nejde oddechnout. A dej mi něco dobrýho. Seš? Já jsem nejde. Kdo seš? Takže já jsem ten žlutej největší parkmistr na tomto metru čtvrtý. A to šlo. Skákat z jednoho na druhý po jedné noze. Tak, ale natoč. Proč mě natoč takhle? Ne, skákej. Ale běžeš úplně tam. Ha! Fail!
dělej! Jo, ne. Ne, jo. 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 Ty jsi skočil úplně mimo, ne? Nebo potřebuju... To nepotřebuju, no, ale... Potřebuju aspoň tvůj poslední záběr v životě. Počkej. Jo. Jo. Je to jako salto, ale lehčí. Dělej! Už ty si neho uhl pohledu. Tady odsud a taky se rozběhneš takhle. Jo. Mám strach, že se rozbiješ o ten plot. Jasně. Běž. Teď. Jo. Můžeš. Neplýtvej mi místo v telefonu. Telepet. Skoč.